Pičo, ne, já jsem měl vylébrum, kámo. Co? OK, dobrý, Taura má jedno, kámo. Už letí. On přistál na mě. Ale... Kámo, kolik chce. Nemám AKčko, prostě. Ten druhý má málo, jak svině, je tady. Tady, je tady, tady, tady. Mám málo. Tak se vyhýloval jako, ale... Měl jak bych neměl AKčko, tak jako by jedel. Tak. A je taky AKčka. The fuck? Kolik jsem jako měl dál? Já jsem mu dal dvakrát do modrých, pak jsem mu dal za kilo. Fuck. Pičo, to je jaké AKčka? Že já mám taky AKčka dvě, no. Je další. Aha. Jeden je kreklej. Oba jsou kreklí. Jeden je na head, jeden je na head. Tak. Okay, kde je ten druhej? Nevím. Je tady. Tak. Má málo. Jo. Jo. Je bauza? Jo. Jo, jo. Tady vyskočil teďka. U mě jsou oba. Víč, jak mě hitnul. No, nejsou oni, ne? To jsou oni. 70? 90, levo. Víč, co mi dá, to nejde kámoš, ale... Vražím tě, jo? Prostě bím, jak svině. No, jo. Popil brigádu. Do. Víš, já mysnu. Tam je snad někdo další, neva. Holy, to je to další na té aréně. Jo. Yeah. Ty pičo, kde bych ho jeval. Pičo, ukáž mi tu tlamu. To tam baba? Jo. Ne? Kreklej, ne, není to. Ne! Já to nemůžu editnout, já nejsem z toho v boxu. Já vím, já jsem chtěl, aby to prošel, abych měl bombu. Už 28 dám tebe. Má white, kamo. Dostal o 30 white. Zase má vaj ten růžovej kokot. Tak se jdi nahoru. Full box, full box, full box. Tak. On vyjebali toho druhýho, ten druhý tým. Okay. Tady někde, tady jsou. No, nice. 30. Halo, kde jako? Tam máš, Adrie, dorazí tohle. Ať má žabka. Když se ho najdu teda, halo? Ať má žabka. Se jílu. Jdem. Dobrý. A. A tak pičo. Pouštní písky tady fučí, vole. Krokenem. Já mě se strašně nebýt tam na skin třech valentinských. Strašně hezký skin. Normálně se stál random. Tipci. Ha, ha, ue, ue. Na tam, na baráku. Ah, tak pičus. Já misuju!
Čeluj! Máš ho preklího, šafa. Yeah. Slo. 90, replay. Jako vážně. Píčo, tady mi všechny nut kapsy. Ber. Dobrý, jdem fajtě. Wait, what? Někde v zóně. Máš to tam? No. Ani nade mnou. Jdu. Já vezmu high, čili. Ty pičo. Mám high. Tady v boxu. 50. Pičo. Bakaj to nepadlo. Dávám ti bounce pad. Sorry, já jsem musel dát. Jo. Tak to, že to šlo postavit ještě, ty vole. Když to padalo. Stop je, tak bounce padet dát, že? Fak. Dám tam. Jeden má 105, každé mu díly. 70, reklej. Knock. Pičo. Máš si zlatou. Kam, okej, jaký bully dostávají. No, dobrou, no. Čau, čau a díky, čau. Mašiny úplný. A já mám poslední bounce-pad. Tam píkuje kokot. No, dobrý basket tady jsou docela, no. Zajebalo. Počkej, jsou tady před doma? Jo. Kámo! To ještě ty moje... 30. Crack. Net. Úplně skutečně padají FPSka. Ale jenom to... Stop. Nice. A mě taky, no. Co tam mají kompo, no? Let's go, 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 go. To normálně neděláš, jo. Stop. No. Takhle. Pičo, my ale jaký petardy tady rozdáváme, kurva. To bez celever a čárčka, vole, to jsou hrozný bomby. Tady jsou v tý brkový. Ná, nah, fakt. Já jsou tam, jo, určitě. Goldů. Já taky, no, já jsou tam. A jsou dole asi. A jsou tady. Jo? Tady? Dropnul. Asi ne. OK, dobrý, můj aim, lol. Ono ho to zabilo! A jo, on byl spadnul na cíl. On byl ono ho to zabilo! Unlucky, bro. To jde se tady. Solidně unlucky týpeček. Ty piče, abych měl nervy jako to. Ah, OK, on má dragon. Ne! On je na 180. Rečeluj. Oni jsou dvě dua, kámo, kapsy. Možná to je. Možná někam uteč jenom. Aspro je z vrchu legit. To jsou dvě dua. Bám spení na ten kopec za tebou. Tady. Čo oni naběhne dragon? Jsi dostal bombu z TT, ne? Dragony z tebe. Jo, on je prostě dá zase 80, no. Oni byl kempy, když jsem sám. To jsou dvě dua. Je legit, běž na ten kopec a sprayuje prostě a nechy vyfajtit nějak. Jdu tady. Přece jakmile začneš to, fajtit tak to, aha, oni utíkají to druhý duo prostě, ale. Kde? Vlevo, vlevo, tam. Jo, jo, tam. Prostě utíkají, to si až píču, kámo.
Já nevím, jestli míří na mě nebo na tebe. Ne, nemíří na tebe. On dostal snipe. Dostal snipe pod tebou. No oba, oh, knockly. No, I'm shot. Ty vole, kdybych ho dostal i já. Okej, dobrý, to je jedna V2, no. Pomer všechno. Ty vole, čekej. Máš tam big? Máš tři bigy? Okej, let's go, let's go, let's go. Oh, škoda. Kde je ten druhej? On je pod tebou, už je pod tebou. To je free. Ne. Kam se dělaj? Prý, já jsem si vypnul hudbu. Jakoby oni jsou 2v1, čím co prostě dělaj. Já vím, no. Nevím, běž na ně, třeba tě pušnou. Normálně běž podlahou na ně. Kamo, oni prostě nic nedělají. To jsme třeba nejlíp mu dát headshotem, no? No. Třeba, že ti kokoti tam prostě budou čupět dole. To porybal, pojedala. Píče, kamo, to byl jejich první kill, by the way. Úplně? Jo. Nebo, ne, počkej, to byl možná ten můj. To byl ten můj. Jo, jestli to je hard cringe.